Sezóna 2021 začíná co nevidět, ale ještě než se tak stane, tak využijeme prostoru a pobavme se o roce minulém. Pepo, co ty na to? Loňská sezóna byla hodně zajímavá a vyrovnaná tím, že byl covid, tak ti jezdci, dá se říct, všichni byli na podobné úrovni a ten motocross se dost vyrovnal. V MX dvojkách vyhrál Viale, v MXGP Tim Geiser, ale nikde dlouho to nebylo rozhodnutý. Ani v MX dvojkách, ani v těch MXGP, dlouho se to prostě vypadalo, že tam tři jezdci třeba bojují o titul, aspoň teda v MXGP, v MX dvojkách to bylo mezi Jagem Gercem a Tomem Vialem. Ale myslím si, že zaslouženě vyhrál Viale v MX dvojkách, protože ty jeho výkony byly nejvíc stabilní a vyrovnaný a on tou jeho klidnou jízdou, bezchybnou si pro ten titul došel. A v MXGP, tam jelikož vypad Jeffrey Herlings, tak si to tam zase dávali Cairoli, Prado a Tim Geiser. Nakonec Tim Geiser a myslím si, že Tim Geiser nejvíc zaslouženě, protože hodně závodů se jelo na písku. A nikdo nečekal, že Tim Geiser na tom písku bude vyhrávat. Ale on před sezónou, když se zjistil kvůli covidu, jaký se jedou závody a že se to hodně namíchalo za sebe, vlastně se jelo třikrát na stejný trati. Jelo se systémem středa, neděle, středa, takhle se jelo furt vlastně dokola. A na té stejné trati si člověk říkal, že to vůbec nebude zajímavý, když se jede furt na stejné trati. Ale Tim Geiser to prostě zvládnul a navíc se na ten písek připravil parádně. A podle mě ten písek za něj jakoby rozhodl. Na těch pískových tratích on prostě zajel nejlíp ze všech a získal prostě další titul v MXGP a máme se určitě na co těšit v té příští sezóně, nebo v té nový, co nás teď čeká příští týden v Rusku už. Tématu covidu se nevyhneme asi nikdy, žádnému rozhovoru týkajícím se sezóny. Co říkáš na to, že ročník odstartuje v polovině června? Je to neobvyklý za mě, protože se skončilo někdy začátkem listopadu, si myslím, tam byl nějaký ten poslední závod, takže tak půl roku nic nedělání. A ono, to není jako jenom, že se nejezdilo, nebo že byla nějaká pauza, zimní přestávka, ono se ani jezdit nesmělo. Ono teď na jaře vlastně tenhle rok byly všechny tratě zavřený, ještě donedávna, a nemohlo se trénovat, nemohlo se ani závodit. Až teď poslední měsíce to všechno nějak pomalu rozjíždí a ti jezdci začínají jezdit, trénovat, jsou nějaký volný závody, národní mistrovství třeba v Itálii, ve Francii, takže tam se ty kluci můžou rozjezdit, ale nikdo se vlastně nesetkal ve větším počtu na těch závodech, takže my nevíme, co od těch jezdců čekat. Je to vlastně takový tajemství, v jaký formě oni do té sezóny nastoupí. Rok 2020 se nesl v tom duchu, jak jsi to zmínil, středa, neděle, středa. Strašně rychle za sebou, tři plnohodnotné závodní dny. A určitě i to rozhodlo, alespoň za mě, o tom, kdo nakonec bral titul. Protože byla tam notná dávka štěstí, že se nikdo třeba nezranil hned během prvního závodu. A i kdyby byl jenom týden pryč, tak přijde vlastně o tři závody. Rozhodla taky fyzická příprava. Teď, když ten kalendář bude trošku víc rozvrstvenější, nebudou se opakovat tolik tratě, myslíš, že to bude mít úplně jiný scénář? Přijde třeba Tim Geiser tu svoji výhodu třeba v porovnání s Cairolim nebo s někým jiným? Já si nemyslím, ale máš pravdu v tom, co jsi říkal, že to bylo o fyzické přípravě a o tom, jak mechanici rychle zvládli připravit motorky. Není to jenom o tom jezdci, ten tým je obrovský. Určitě. A každý má zásluhu na tom vítězství, pak toho daného. Nebejt unavený, to je i práce mechaniků. Je to tak, takže tam se muselo všechno rychle vyměnit, připravit na ten další závod a dobře zregenerovat. A ty jsi to zmínil, když tam přišlo malé zranění, tak nebyl čas na uzdravení, protože ty závody šly rychle za sebou a proto ty kluci ztráceli body, protože se malinko třeba potloukli a už to prostě nešlo, takže ve středu nebo v tu neděli nestartovali a už jim chyběly body. Tim Geiser to prostě zvládl všechno bez většího zranění, říkám bez většího, on nějaký malinký měl a s tím se dalo jet. A všechny, dá se říct, ty tratě mu sedly. A i ten systém, ono se nejel v sobotu, jezdilo se jenom prostě jednodenní závody, je to vlastně vždycky to rozvrstvený tak, že se jede jeden den kvalifikace a druhý den pak závody. A teď se jelo všechno v ten závodní den a kvalifikace se nejela systémem závodu, kvalifikačního sprintu, dá se říct, když to takhle vezmu, a jelo se to systémem na nejrychlejší kolo. Takže i to bylo pro ty jezdce takový složitý, protože ne každý umí zajet to nejrychlejší kolo. Musí se připravit, někdo se mu tam zrovna plete a je to těžké to načasovat, to fakt dobrý kolo. A třeba Cairoli tady v tom podle mě hodně ztrácel, protože šel pak na start třeba až 12. nebo 10. neměl dobrou tu kvalifikační pozici. Na to jsem se chtěl zeptat, že to bylo další téma, takový ala
jak to říct, shootout nebo nějaké Super Bowl nebo něco takového. Jak se zdíval vůbec na zavedení tohohle? Co to přineslo, to víme. Kajrolo se zmínil úplně, to byl výborný příklad toho, ale jak ses na to díval jako expert na motocross? Myslíš, že to má opodstatnění zavést něco takového, hlavně na té nejvyšší úrovni? Já si myslím, že divácky to je asi lepší rozjet to do těch dvou dnů. Ono tím, že ale diváci tam nebyli na těch závodech, tak promotér se rozhodl pro tento systém, ale kdyby tam diváci mohli, tak je lepší rozprostřít to do těch dvou dnů, protože i ten jeden den, kdy se jede kvalifikace, tak je to formou závodu a je to zase něco zajímavého. Není to jenom na nejrychlejší kolo, tím pádem 20 minut ten jezdec jenom krouží a čechá jenom na to rychlé kolo. Takhle v tom závodě kvalifikačně musí do toho dát všechno, aby dojel prostě co nejlíp, protože mu to dá pak ten roš, ten výběr té startovní pozice. A teď se to pojede vlastně stejně. Jo, protože není čas zase to dělat sobota, neděle, tak se pojede jenom v neděli, nebo jede se v týdnu, ale jenom o víkendu, ale zase jenom na kvalifikační kolo, rychlý, nebude kvalifikační závod. Každý, někdo to má rád, někdo ne, já jsem se ptal třeba českých jezdců, Kuby Terešáka, a ten mi říkal, že to není jako nic jednoduchého, že tam vlastně jedete nejdřív volný trénink, 10 nebo 15 minut, a pak najednou se mávne vlajkou a musíte prostě teď trefit to nejrychlejší kolo. A když se vám tam zrovna někdo plete, anebo upadnete, uděláte chybu, je tam strašně málo času na toto zopakovat. Když se jede kvalifikační závod, je to delší vlastně interval, kdy vlastně jedete v klidu a máte tam nějaké větší šance na to lepší umístění. Ale to kvalifikační kolo je opravdu, dá se říct, trošku o štěstí, že tam zrovna nikoho nemáte na té trati. Zmínil si Kubu Terešáka, my tady máme startovní listiny, jak na MX2, tak na MXGP. Kuba Terešák v MX2 pojede, takže bychom se mohli pomalu dostat k jednotlivým kategoriím, ale vezmu to ještě trochu z jiného pohledu. Kuba pojede v týmu Jirky Jankovského. Co soukromé týmy? Jak ses na to díval? Protože sice byli na závodech, ale celá ta situace kolem covidu jim to podle mě znesnadňovala mnohem víc než těm velkým týmům, ať už jde o náklady, ať už jde o logistiku a tak dále. Myslíš, že se jim podaří alespoň jako částečně ten handicap umazat? Já si myslím, že ne. Ono, ta sezóna bude stejně obtížná jako ta minulá. Ono to bude chvilku trvat, než se to zase dá všechno do normálu. Bylo to strašně drahý, říkal si logistika, přejezdy mezi tratěma, ale promotér to udělal tak jako chytře, přesně ty tři tratě stejný, jeden týden, hodně Itálie, hodně Evropa, nikam se nejezdilo, daleko. Ale tam, musíš tam bydlet, musíš tam musíš se tam být strávit. na hotelu, byla to taková bublina, jako jsme teď byli zvyklí na mistrovství světa v hokeji, prostě ty kluci byli v bublině, dělali si pravidelně testy, dvakrát, třikrát týdně, a i ty testy něco stojí. Furt někoho testovat, netestujete jenom jezdce, ale celý ten tým, a ten tým si to platil sám, ty testy. Takže to je několik tisíc za víkend a proto těch jako malých týmů teď moc není. Uvidíme, že i do Ruska prostě přijedou hlavně ty tovární týmy a pak takový ty oficiální, co patří pod MXGP, jako právě tým Jirky Jankovského. A tyhle ty podle mě to jako nejvíc přežijou, no. A ty menší týmy podle mě budou jezdit hlavně, kde to je jako blíž. Ono Rusko je sice Evropa, ale není to úplně blízko. Musí se tam motorky posílat, je to takový zdlouhavý proces. Takže proto těch jezdců možná tady teď nestojí tolik na startu v Rusku, ale jakmile se pojede v Británii, v Itálii, a něco takového jakoby ve střední Evropě, tak tam uvidíme podle mě jako plný roš, protože tam si to můžou dovolit i ty menší týmy. Jenom dodejme, pro Rusko ve startovce 30 borců v MX2, 31 v MXGP, tak snad nám ta startovní listina ještě víc nabobtná do konce sezóny. No a teď už pár predikcí od tebe budu chtít, jak to vidíš v MX2, kdo se popere o čelo? Když začneme v MX2, tam samozřejmě oba se shodneme a většina odborníků, že hlavně to bude Tom Vial, kde bude obrovský favorit na to získat druhý titul, a to mi dalo automaticky vstupenku do MXGP, jako to měl Jorge Prado. Dvakrát, když vyhrajete titul v MX2, jdete automaticky do MXGP. To je prostě takhle nastavený pravidlo, myslím si, že je docela dobrý, protože proč zase budete vyhrávat v MX2, když máte kvalitu na to jezdit jinde. A takže Tom Vihale a potom si myslím, že to bude, kde to bude hlavně Yamaha, která se bude teď prát dopředu, hodně posílili, je tam Gerz, který tam už byl minulou sezónu, ale kdo tam přišel, je Maxime Renault, Francouz, a potom mistr vlastně z evropských 250, a to je Benny Stent. To je prostě borec, kterýho musíme sledovat,
a hodně ho řadí mezi, neřekl bych favority, ale do této pětky. Možná černý kůň, protože hodně bude vystrkovat růžky, ale takových mladých jezdců, jako je ten Denniston, tam je mraky. Tam je pak Kawasaki, Moose Dyke, Harup a Matisse s Boarame. Tady ta trojice prostě ve stejném týmu, strašně silný kluci. A potom tam přecházejí další závodníci z těch evropských 250, jako je Mattia Guarini, Ital, který podepsal v tovární KTMce, takže on je vlastně týmový kolega Hofra a Vialeho. Zmiňujeme Hofra, to je další prostě borec, který jezdí pod Red Bullem, jezdí v KTMce už strašně dlouho v té akademii, takže i s ním podle mě budeme počítat, ale když bych to vzal na tu top trojku, tak Viale, Gerz a možná Jet Beaton, takový ještě, toho jsem nezmínil, ale je to už borec, který dlouho čeká podle mě na nějaký větší úspěch a má podle mě poslední sezonu v MX dvojkách, tak uvidíme, jak to dopadne. Ale jsou tady plno mladých kluků, jako je Simon Langelfelder, Isaac Gifting, Zagas Gas je vlastně jenom přebarvená KTMka, ale jinak je to to samý. Další mladí kluci, ale nesmíme zapomenout na český kluky, Kuba Tereša, Petr Polák vlastně v novém švýcarském týmu Hostetter Yamaha Racing. Dobrá příprava si myslím od Petra Poláka, protože mohl být s Arnoldem Tonusem a Valentinem Giordem, to jsou skvělí jezdci. Takže uvidíme, co od Petra čekat, ale myslím si, že Petr má na to, aby pravidelně jezdil na budech. No a zmiňovaný Kuba Terešák, vlastně můj kamarád, hodně ho mám rád, je to můj nejoblíbenější možná jezdec český v týmu Jirky Jankovskýho. Kuba měl povedenou přípravu, musím říct, já jsem je hodně sledoval tentokrát, účastnil jsem se i tréninku, abych to viděl, jak prostě kluci pracujou. Hodně se zapracoval na fyzické přípravě, Jirka je úplně mučil ty kluky, dá se víc. Ale myslím si, že to je dobře, protože na mistrovství světa potřebujete kondičku takovou, abyste v posledním kole zahali nejrychlejší kolo. To také prostě je. A Kuba si myslím zrychlil, zapracoval na té fyzice a teď jde o to, jak mu to sedne, jak se vyspí, jak dobře odstartuje, jak chytne tu kvalifikaci, protože není jednoduchý prostě stát úplně poslední na startu a pak se tam nějak proplíct, protože start je strašně důležitý, protože ty kluci od jakého 10. místa až po 20. jsou myslím na podobné úrovni, takže tam záleží na tom startu. No, ale i Kuba podle mě ty body přinese, určitě můžeme počítat s tím, budu moc rád, a i čeští fanoušci, že tam máme dva kluky, který budou pravidelně bodovat. A snad se nezranil. Držíme palce. A u Kuby je důležité, aby se nezranil, protože on občas, když prostě upadne nějak nepříjemně, tak to tělo už prostě dostalo docela dost. A buď tam je klička, ramena, kolena ho docela trápí, takže hlavně si přejme, aby to kluci zvládli ve zdraví a pravidelně dojížděli na bodech. A ono ve výsledku, když pravidelně bodujete, tak vám to dá dobrý výsledek na konci. Ty body se sečtou, nemusíte jezdit pravidelně do desítky, ale kolem toho 15. místa, když pravidelně sbíráte body, tak jste na konci 15. třeba 12. a to je si myslím dobrý výsledek pro kluky. JD Gunnec to vidíme taky v MXGP, kde ta konkurence bude ještě zvučnější. Jak to vidíš právě v královské kategorii? Dočká se ještě někdy třeba Cairoli? No, jsem upřímný, já říkám ne. Bohužel, je to taky můj nejoblíbenější možná jezdec. Má 9 titulů a čeká na ten 10. ale já si myslím, že tu největší šanci měl tu minulou sezonu, kdy tam se zranil Herlings, Geiserovi to úplně na začátku nešlo, než se rozjel a Cairoli prostě to pokazil, možná sám, hloupýma chybama, ale není to jednoduchý, těch kluků, co vyhráli vůbec závod, nebo nějakou Grand Prix, je tady možná 15. Ale já na Pepu prásku, že jsme se podobně bavili před tou minulou sezónou. A ty jsi říkal, Cairoli měl nejlepší šanci loni, takže pořád tam prostě je. Takže myslíš, ale teďka zcela vážně, myslíš, že on bude ten, kdo bude rozhodovat o titulu v tom smyslu, že třeba někoho připraví o ty body? Rozumíme si? To myslím, že ano, že furt má na to, aby zamíchal v některém závodě, když mu to sedne, třeba v Itálii, když tam bude mít publikum, tak má na to klidně, aby vyhrál. Takže sebere těm hlavním, teď se tomu dostávám a to je pro mě Geiser, Prado a Herlings. Tady ta trojice jsou strašně mladý, strašně rychlí a na ty už bohužel Tonda Cairoli podle mě nestačí. A těch mladých tam přichází čím dál tím víc těch MX2. Teď třeba tuhle sezónu tam přišel Ben Watson, který jezdil na Yamaze, teď taky jezdí v továrně Yamaze, on se Energy Factory MXGP. No a ten druhý je Thomas Kjær Olsen, taky skvělý jezdec v MX2.
ten závěr té loňské sezóny měl skvělý. Tam chytil opravdu skvělou formu Thomas Kjærvalsen. A on jak je velký, tak ta 450 mu sedne neskutečně. Moc se na něj těším. Ale několik rozhovorů už s Herdingsem Kajrolim nastínili to, že oni hlavně říkají, že si máme dávat bacha na Vocna. Na Bena Vocna právě na té Yamaze je hodně rychlej. Teď dokonce vyhrál jeden přípravný závod v Británii nad Herlingsem, takže Herling se porazil. A takže tady těch kluků je, já bych mohl jmenovat jméno co jméno, to je pojem. To je Roman Faber, mistr světa. Kajro je zmiňovaný, Glenn Coudenhove, Tixie, to je další mistr světa. Potom je tady Flandéren, Kevin Strybos, Paul Sillans, to je další mistr světa. Tady těch mistrů světa v téhle kategorii je opravdu dost. Paul Sillans minulou sezónu skoro promarodil, tentokrát na Gas Gas, moc se na něj těším. Honda, Mitch Evans, Tim Geiser, to je skvělý tým. No a budeme strašně zvědaví na to, jak se Jorge Prado popere s tou výzvou, kdy on je strašně mladý a všichni mu říkají, že on je právě ten, který musí předjet nebo překonat Geisera. Ale pak tam máme ještě Herlingse, no, takže uvidíme, ale jak jsem říkal na začátku, tahle trojka Herlings, Geiser a Prado si on nejspíš rozdají o titul a potom tam bude další skupinka jako Kajroli, Jeremy Seaver, Coudenhove a tihle další Faber možná, ještě k ním to trošku promluví, tak to bude strašně vyrovnaný a já teď rovnou můžu udělat takovou tu pozvánku, protože není lepší kategorie motocrossová na světě než MXGP teď, protože MX2, ano, máme tam talenty, je to vyrovnaný, je tam každý závod to může dopadnout jinak. V Americe se jezdí, ale tam je jenom prostě 5 rychlých kluků a to je všechno. Ale v MXGP máme prostě několik mistrů světa a každý může porazit každýho. Záleží, jak se to vyvrbí, jak se kdo vyspí, jak se ta trať prostě komu bude líbit v ten daný moment. A máme se opravdu na co těšit. A zmiňovali jsme vlastně tým Jirky Jankovského v MX2, tak i tady v MXGP máme nové jméno Lorenzo Lecurcio, to je vlastně Venezuelan, který jezdil už v evropský 250, ale on tím, že je starší než 23 let, takže musíte jezdit MXGP. Tak je docela zajímavá podmínka. No a Jirka si ho našel, vyhlídl si ho z Ameriky, kde vlastně Lorenzo jezdil Supercross. On snad na nějakým americkým supercrossu skončil 5. nebo 6. Fakt jako ten supercross má najetý. Je to skvělý jezdec, taky jsem ho viděl na tréninku. A Lorenzo by mohl podle mě jezdit kolem toho 15. místa. Nechci teď říkat, jako, že má nejlepší umístění, protože jsme teď tady jmenovali mistry světa, který nebude úplně jednoduchý porážet. A Lorenzo podle mě, když se mu to povede, taky zapracoval na fyzičce, když mu to sedne. A hlavně, co mi říkal Jirka, ví, proč je tady ten Lorenzo. A to je nejdůležitější, má to v hlavě srovnaný a ví prostě, že to tomu týmu musí splatit tu práci, ten materiál, co vlastně Jirka mu dává. A to je strašně dobře podle mě. A Lorenzo je i skvělý do party. Když já tam vidím ty kluky, oni se smějou, všechno, rozumí si všichni. A to je strašně další takový malý plus, který potřebujete k tomu, aby ten tým fungoval. Takže Lorenzo Lecurcio číslo 183. Tým JD Gunec, taky podle mě sledujte ho každý závod, protože je to velmi zajímavý jméno, a který, není to sice Čech, ale jezdí za český tým, takže mu můžeme fandit, dá se říct, jo? Tak abych to nazval. A Lorenzo podle mě bude jezdit kolem toho 15. až 20. místa. A máme tam pak ještě Joseho Butrona ve stejném týmu, ale Jose bude jezdit asi jenom vybraný závody po Evropě. Tak budeme fandit, ale budeme fandit taky skvělým výkonům a doufáme, že vy budete fandit zase nám. Některé závody přineseme ze záznamu, některé živě podle toho, jak v tom nabitém kalendáři sportovních událostí na Eurosportu bude místo. No a Pepo, díky za to, že jsi přišel a mohli jsme si popovídat o tom, co přineslo rok 2020 a co nás čeká už za pár dnů. Už vlastně příští týden, já taky děkuju a máme se na co těšit, protože nás čeká skvělá sezóna nabitá skvělými jezdci a od prvního závodu si myslím, že to bude napínavé. Takže sledujte Eurosport 2 a motocrossy.